Řekl jsi se? Ano. Jo? Tak udržte palce. Co bude hrát?
se tam hráli, na zvonky si zvonili bimbam, na zvonky si zvonili bimbam, na zvonky si zvonili bimbam. Ale ten domácí úkol zase musím zopakovat. Vždycky se ráno, když probudíte, nejprve usmějte sami na sebe. Hezké Vánoce. Moc vám děkujeme, že jste s námi. A mějme radost toho, jestli ten dalovický koncert můžeme tady každý rok znovu spustit. Paní magistra Konečná, paní magistra Ušáková, Ušák Konečný a děti ze školy v Dalovi. Děkuji moc.